Třetí internetová revoluce bude způsobená tím, že lidé se budou moct kdykoliv připojit k internetu na mobilním zařízení. A čtvrtá internetová revoluce bude způsobená tím, že si lidé budou moct kdekoliv připojit k internetu na mobilním zařízení, ta cena bude levná a bude to vysokorozdílné připojení. Už teďka, když máte mobil, tak se můžete připojit k internetu. Ten uživatelský zážitek je tak děsivý, že to používá mizivé procento lidí. Já to používám, používá to pár geeků, někdo používá Opera Mini, někdo používá VAP, někdo používá takový ten klasický browser, který je prostě v těch Microsoft, tom Pocket PC, někdo používá ten nokiácký, ten HTML browser, který je založen na tom Safari. Stále ten uživatelský zážitek není tak velký, aby se to stalo mass market. Já věřím tomu, že jednou prostě budou tady zařízení, kde ten zážitek z toho používání internetu na mobilním zařízení bude tak velký, že ty lidi to budou používat. A způsobí to revoluci. Představte si, že dneska si nikdo z nás nebude představit život bez mobilního telefonu. Ještě před 15-20 lety ty mobilní telefony neexistovaly. Vždycky telefonování znamenalo, že telefonování bylo spojeno s nějakým pevným telefonním číslem a s nějakým místem. Telefonní číslo neznamenalo telefonní číslo na člověka, telefonní číslo se týkalo nějakého místa, kam jste zavolali a pak jste řekli, prosím vás pěkně, můžu mluvit s tím a tím člověkem. Mobilní telefony, všechno tohle změnilo. Telefonní číslo rovná se jeden člověk, tomu člověku můžu kdykoliv zavolat. Díky těm mobilním telefonům lidé úplně jinak změnili svoje životní chování. Dřív se lidé přesně domluvali na schůzky, měli různé plány, co se stane, když se nesejdou a tak dále. Všechno musí být předem. Teďka lidé řeší všechno operativně, flexibilně, volají si na mobil a tak dále, a tak dále. Něco takového se stane, až budou mít lidé zařízení v ruce, které bude umožňovat levné, vysokorychlostní připojení k internetu, který jim nabídne nějaký kvalitní uživatelský zážitek. Až to něco takového bude, tak si nebudeme představit. Až to zařízení bude mít v ruce, tak si budeme říkat, Ježíš Maria, jak já jsem mohl dřív žít a prostě internet to znamenalo jenom notebook a připojení k internetu to bylo jenom na počítači. Zatím takové zařízení není. Kdo ví, jestli Apple iPhone takové zařízení bude. Já jsem si teďka koupil Nokia N95, testují, ale prostě zatím takové zařízení není. Máme tým, který vyvíjí Java aplikace pro mobily a ty některé naše služby, které jsou a jsou vhodné udělat jako Java aplikace, vyvíjíme jako Java aplikace pro mobily. Ale zatím to není mass market, zatím je to prostě geekovina.